Ahoj přátelé, tak jsem si dneska udělala konečně višňovou marmeládu, přemýšlím, jestli si neudělám ještě zítra další. A nemůžu nikam vycestovat, ani na to nemám, tak jsem nechtěla být na baráku sama, tak jsem si dala inzerát, že pohlídám pejska někomu, kdo to potřebuje teďka o prázdninách, a paní mi za týdenní hlídání rottweilerky Mii přivezla z Tunisu toto. Tak, určitě jsem nadšená z toho, že ochutnám poprvé v životě šafrán. Nevím teda, co s ním budu dělat, ale určitě se něco najde. Pak jsem strašně ráda za kurkumu, protože jak mám to tofu měkké teďka v Lidlu, tak na tu barvičku si vždycky tam dávám tu kurkumu. Nebo ne vždycky, ale snažím se, aby to taky vypadalo jako vejce. S tou černou solí kalanamak, aby to i chutnalo. A koriandr mám do humusu, takže to jsem taky strašně ráda. A poprvé asi ochutnám i olivový olej. Prý je nejlepší na to zdraví, je opravdu nejlepší. Budu se snažit ho asi i teďka používat více než normální obyčejný olej. Už jenom kvůli těm výparům, nebo to, že se přepaluje ten obyčejný olej, tak je to asi nezdravé, co jsem tak jako slyšela. No, tohle to neznám, tu harissa, papriku, to bude asi pálivá, a pak je tady nějaký ras hanaut. No, takže na to jsem zvědavá. Tady snad je i nějaký recept, tak nevím, jestli se do toho budu pouštět. No a od další paní, které hlídám teďka pejsky na týden, tak jsem dostala asi 4 balení kofol, jednu teda úplně bez cukru, a pro holčičky moje energiťáky s jasmínem a myslím Apple, že tam je s jabkama od kofoly. Takže to je asi tak všechno. Jinak jsem dělala, protože mě tady nejde elektřina, takže jsem dělala na páře, zkoušela jsem dělat perník deto. V takovýmhle hrnci. Mám pozůstatek z toho vlastně, co jsme vařívali, ty konzervy veganské. A perník mám z dortové formy, v dortové formě jsem ho dělala a je moc dobrý. Tak jsme rostlině, mějte se hezky.